Krásné nedělní a sváteční dopoledne, se mnou ve studiu také právě teď i Tomáš Prouza, prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu a taky poradce ministra průmyslu, kterému přeji hezké dopoledne. Dobré dopoledne všem. Pane Prouzo, kdy skončí to zdražování? To brutální zdražování skončí ve chvíli, kdy se podaří zahnat Vladimíra Putina zpátky, protože velká část toho, co dneska vidíme, je bohužel tažena tím, jak strašně zdražují energie a si zdražují jenom proto, co Putin provádí na Ukrajině. To, že druhá část toho zdražování je dána tím, že tady se ještě před rokem jako rozhazovali peníze plnými hrstmi, tak to už snad skončí, ale bohužel 70% toho je ta Putinova drahota. A co máme dělat, když jdeme do obchodu, abychom nakoupili dobře a dá se říci levně? Já si má smysl trošičku přemýšlet, malinko se na ten nákup připravit. Udělat si seznam, co doopravdy chci, protože často tím obrovským žroutem na peníze jsou potom ty impulzivní nákupy. Vím, že chci koupit těch 10 věcí a tohle se mi ještě líbí, tohle si k tomu přidám. A bohužel se stává, že potom spousta těch věcí, které si koupím navíc, stejně nesním, skončí v koši. V Čechách se zhruba 20% potravin vyhazuje. A to je možná to, kde se dá ušetřit u většiny lidí nejvíc, si přemýšlet nad tím, co kupuju, a nekupovat víc, než skutečně sním. Jak dlouho si myslíte, že potrvají ty vysoké ceny benzínu a nafty, pane Prouza? Bude hodně záležet na tom, co se bude dít v Rusku. A přece jenom to, že Putin vletěl na Ukrajinu a snaží se jí dobít, tak to se ty ceny výrazně ovlivňuje. A myslím, že máme dvě dobré zprávy. Evropa hodně pracuje, včetně Česka, na tom, jak dostat do Evropy jinou rupu než ruská. Je to jednodušší než u plynu. Čili tady opravdu můžeme být nezávislí na ruské ropě během roku až dvou. Navíc máme strategické zásoby zhruba na 90 dní. Čili tady, když bude Putin hrát své další hry, tak moc nám to neublíží a to ty ceny bude tlačit dolů. Cestovní ruch, o tom jsme se ještě dnes nebavili. No a ptá se nás posluchačka Libuše, kam doporučujete letos na dovolenou, když už je prakticky po covidu? Já se přiznám, že možná bych ještě radši letos zůstal někde v Evropě. Přece jenom to, že po covidu jsme si říkali už několikrát, on zmizel možná mediálně, v Česku poměrně taky, ale jsou zemi, kde ta čísla vůbec nejsou dobrá. Čili jel bych někam, kde v případě nutnosti se dokážu rychle vrátit do Česka, zůstal bych použitý na území Evropské unie, čili pokud přemýšlím nad mořem, tak buď to Chorvatsko, kde to je samozřejmě pro Čechy vždycky skvělé, přemýšlel bych nad nějakými menšími řeckými ostrovy, možná třeba zkusil vyměnit jako dva ostrovy během té dovolené, mít trošku nějakou změnu, a ty delší cesty bych si možná nechal až na příští rok. Ohledně energií tady přichází také novela, která to zásadně změní, můžete prozradit jak? Ta novela, kdybych měl použít jedno heslo, tak bych řekl šmejdům zmar. Přitom zakazuje používání takových jako bianko plných mocí, kdy ten zprostředkovatel měl někde v šuplíku vaši plnou moc, každý rok vás přesunul k jinému dodavateli, každý rok inkasoval novou provizi, takhle na vás vydělával, bylo mu jedno, že pro vás to znamená zdražení. Ruší se i takové třeba jako 10 let trvající smlouvy, ze kterých se nešlo vyvázat. Já děkuji, že jste byl naší milou dnešní nedělní návštěvou na Blaníku. Já moc děkuji za pozvání a všem krásnou neděli.